Jmenuji se Veronika Uhrová, je mi 24 let a pro Rady na cestu pracuji už 3. rokem. Pamatuju si to úplně jako včera, když jsem šla na svůj první pohovor. No a zabloudila jsem už rovnou cestou do kanceláře. A když jsem přišla do kanclu, tak mi na úvod řekl, vy chcete být vážně průvodcem, když ani netrefíte do kanceláře na pohovor? Přestože miluji to cestování, poznávání nových kultur, architekturu nebo i památky, když jsem si jen dokázala představit, že bych tuto práci mohla dělat, tak jsem byla v takové euforii a nadšením, že jsem překonala všechny svoje obavy. Já miluju totiž práci s lidmi, kdy někam cestuju a můžu jim ukazovat právě to, co mně se samotné líbí, ale hlavně ten pocit toho, když oni pak za mnou přijdou, jak byli spokojení, jak to bylo úžasné, jak se jim to líbilo, tak mě to úplně vystřelí prostě do vesmíru. Já bych za to nemusela být ani placená, jenom ten pocit. Koukám na Eiffelovku, jako kdybych viděla poprvé v životě, přitom prostě snad byla 150krát. Tím lidem to předávám, protože to je moje vášeň a když vidím, že tu vášeň vzbudím u těch lidí, tak to je pro mě absolutní satisfakce, je to taková ta droga, je ten pocit toho spokojeného klienta. Protože ty zážitky a zkušenosti, které oni získávají během těch svých cest a toho poznávání, jsou prostě k nezaplacení. Vybírala jsem si kancelář, která by mě sedla, mě tam vlastně drží i neustále, protože je tam úplně jiný přístup, než je v ostatních cestovních kancelářích. Máme výborné vedení, šéf dává víceméně opravdu to volné pole působnosti, že si to můžeme udělat, jak chceme. Ve všem důvěřuje, takže já jsem tady naprosto spokojená a nemám absolutně nějaký pocit nebo tendence odejít. Pro klienty jsou Rady na cestu výjimečný právě v tom, že dělají třeba hlavně poznávací zájezdy a nikde nemají takové služby už jak před tím, než odjedu na ten samotný zájezd, hlavně i po dobu toho pobytu, že se jim tam ten průvodce jmenuje fakt od začátku do konce, že to není nějaká delegatura, je to na tom zájezdu znát, už vlastně o tom svědčí to právě, když za váma ten člověk přijde, nebo potom i volá, nebo napíše do kanceláře, jak byl spokojený, tak kvůli tomu, že měli komfort už před odjezdem, během toho pobytu na tom zájezdu i potom, že si myslím, že v tomhletom jsou Rady na cestu jedineční. Znamením jsem, přiznám, ryba, takže se cítím právě ve vodě. Plavání je taková moje srdcová záležitost. Ani žádným jiným dalším sportům se nebráním a jsou mi blízký. Ty své pracovní záležitosti a vytížení ještě mě baví doučovat francouzštinu, nebo píšu články do našeho magazínu do Rad na cestu. Dříve, když jsem ji studovala i po studiu, jsem byla součástí neziskových organizací. Sice jsem za to neměla žádné peníze, ale jak se mě to tak jako vnitřně naplňovalo, takže bych se k tomu chtěla vrátit. Když jsem začínala průvodcovat Paříž, nějaký klient zeptal, jestli bych tam chtěla bydlet. A já jsem mu řekla, že tam ráda jezdím, protože mně se líbí památky, mně se líbí prostředí, ale zaručeně bych tam nemohla bydlet. Jenomže jsem zjistila, že mám pořád vyšší závislost na té Paříži. Poznala jsem to tak, že se vždycky do té práce těším, protože to nemám jako práci, protože tam odletím, já se vrátím zpátky do Ostravy, mám chvilku volno nebo si dělám ty své volnočasové aktivity, které mě sice baví, ale už se nemůžu dočkat, až jsem zase odletím zpátky, protože mě tam baví ty lidi. Každý má s tím jiné zkušenosti, tak já mám jenom ty nejlepší. Nehledě na to, že jenom takový ty chvilky, kdy já trávím sama, pocit, že se jdu projít k Seně a jenom si vyčistím myšlenky, nebo si tam sednu na to nábřeží, nebo si sednu do kavárny s knížkou, dám si víno a pozoruju ten cvrkot, ty lidi kolem, tu atmosféru, kdy oni to dělají vlastně ti samotní Pařížani a ti Francouzi. Se cítím jako Pařížanka nebo jako Francouzka, mě ten pocit baví. Pro mě je Paříž taková láska, mě to mám jako zamilované město. Stěhuju se díky tomu tam, neříkám, že tam zůstanu na pořád, ale moje srdce táhne mě to tam, abych tam zůstala aspoň na nějakou některou etapu svého života, protože cítím, že tam se mi zase otevřou nějaké jiné dveře a že to prostředí mě tam naplňuje víc, než mě naplňuje tady. Mým vlastním posláním je to, že se snažím dělat v životě to, co mě naplňuje a baví hlavně. A to nejenom proto, že jsem v tom šťastná, ale kdy mám já ten vlastní pocit sobě, že mě to baví, tak mám ten pocit, že to dělám opravdu dobře.